Pane Mencle, kdo vás dneska doprovází? Jedna Veronika. Veronika, což je moje nová kamarádka, manželka už o ní ví. Ne, jenom já jsem musel, moje žena se omluvila panu Karlecovi, že je nemocná a řekla mu, ať mi pan Karlec opatří nějaké hezké děvče, které by seděl vedle mě. No a jak jste si vybral zrovna Veroniku, kde jste na ní přišel? Vybral pan Karlec prvně. Vám byl rovnou přidělen doprovod? Řekl bych darována. Ale jste spokojený s výběrem? Ano, samozřejmě, že jo.